Ahoj, vítejte u nového videa a dneska budu testovat Lipgloss, což je fixatér, který má prodloužit výdrž každé rtěnky. Já tu mám připravenou rtěnku od Rimmelu, která není dlouhotrvající, je spíš taková hydratační a na půlku rtu nanesu Lipgloss, na půlku ne a během dne uvidíme, jestli s tím Lipgloss ta rtěnka opravdu drží déle. Takže nanesu jednu vrstvu rtěnky. Osuším kapesníčkem a nanesu ještě jednu vrstvu. Ještě trošku osuším. A teď jdem nanášet lip coat. Mám teda na levé půlce tu nanesený lip coat, na té pravé ne. Tam, kde je ten lip coat, jsou ty takové saténové, nejsou ani lesklé, ani matné, ale vypadají moc hezky. Teď máme teda 10 hodin dopoledne a já se vám budu ozývat během dne a vždycky se podíváme na to, jak ty vypadají. Ahoj, jsou 2 hodiny odpoledne, tím pádem 4 hodiny po nanesení rtěnky. Já jsem měla jogurt, měla jsem čaj, měla jsem oběd, takže za sebou víceméně 2 jídla a nápoj. A rty teda vypadají takhle, tam, kde lipcoat nebyl, už není skoro žádná rtěnka, jen takové opravdu slaboučké zbytky. A tam, kde lipcoat byl, ta rtěnka ještě relativně dost vidět, samozřejmě trošičku flíčky tam jsou, trošku se ztrácí, tady nahoře vidíte, jak je tady tak už jakoby trošičku ztracená, ale jinak pořád proti té druhé půlce tam té rtěnky zbylo opravdu hodně. Já se ještě teďka chystám na kafe, takže si dám kávu a potom se vám ještě ozvu a uvidíme, jak to bude vypadat potom. Je 3:30, kafe mám dopitý a rty vypadají následovně. Na té půlce bez lipcoatu není už lautr nic a na té půlce s lipcoatem pořád ještě rtěnka sedí. Samozřejmě už by to chtělo drobné úpravy, ale pořád tam ještě je. Lipcoat tedy výdrž rtěnky rozhodně prodlouží, protože tady už není vůbec nic a tady pořád ještě něco je. Já jsem s ním víceméně spokojená, samozřejmě pokud chcete mít celý den úplně nádhernou rtěnku, tak musíte mít nějakou opravdu dlouhotrvající, já mám třeba vyzkoušenou od Dermacolu, ale tenhle ten lipcoat vám udělá delší výdrž i u rtěnky, která vlastně vůbec žádnou výdrž neslibuje. Schválně mi dolů do komentářů napište, jestli fixátor na rty používáte, protože já jsem doteďka používala pouze fixátor na celý obličej, takový ten ve spray, a až teďka vlastně se ke mně dostala tenhle ten lip coat a koukala jsem, že ještě Art Deco má nějaký fixátor na rty, takže by mě zajímalo, jestli to někdo z vás používá, anebo jestli to vůbec neznáte. Takže to by bylo dneska ode mě všechno a já se zase budu těšit u další recenze. Mějte se hezky. Ahoj.